prosím tě. Psi snímaná, tak se chovej slušně, papej, papej hezky a buc nepadej. No. No. Prostě tě mám na blbou ruku. To jsou biškoty, jo? Biškoty, prosím tě, jsou to. Natáčím tě. Bob. Bob. Bafil. Táta. Máma. Já jsem táta, tohle je máma, ty jsi Majda. No. To je máma. Buc. No, to je večeře. Tomu se říká večeře. Tady je malinká kleze. George Bush to přiznal. Tam. To je sranda tě sledovat mladý. Je to legrace. Je to legrace.